Děkuji, pane předsedající, si nasadím brýle. Než začnete se svým příspěvkem, tak požádám kolegy a kolegyně, aby v případě, že mají něco důležitého k řešení, tak šli do předsálí, aby se zde snížila hladina hluku. Děkuji vám. Můžete pokračovat. Já vám také děkuji, pane předsedající. Vážené dámy, vážení pánové, já bych se znovu vrátila k problematice změn spotřebitelských smluv v energetice týkajících se dodávky energií a souvisejících služeb, tedy k tématu, které jsem ve svém včerejším vystoupení pouze naznačila a které se věnuje oslabování ochrany spotřebitele na energetickém trhu České republiky ve vztahu k novele energetického zákona, novele zákona o podporovaných zdrojích a také novele zákona o ochraně spotřebitele. Zásadním negativním výstupem vyplývajícím z novel je pravděpodobná nutnost změnit přibližně 5 milionů stávajících spotřebitelských smluv, jak již jsem uvedla a vy jste tady všichni slyšeli. Problém vidím na první pohled v tom, že této situace mohou využít například podomní prodejci, proslulí klamavou reklamou a svými zákeřnými fintami směřovanými například do řad důchodců nebo sociálně slabších spoluobčanů, kteří se v procesech volného trhu s energií díky zavádějícím informacím prodejců lehce ztratí. Důvěra v odborníka, který se navíc často vydává za státního úředníka, obvykle za zaměstnance Energetického regulačního úřadu, Státní energetické inspekce nebo České obchodní inspekce, nebo za pracovníka zavedené renomované společnosti, ale přesvědčí i mladší lidi, kteří mají dojem, že mají o energetickém trhu a svých právech přehled. A to bez ohledu na to, jaký mají přístup k informacím. S ohledem na nutnost vizuální kontroly stávajících smluv a jejich přepisování, ať již z důvodu aktualizace či neoprávněné manipulace s nimi, tak může v budoucnu docházet k podepsání smluv na dodávku energie a související služby pro stejné časové období u více dodavatelů zároveň, jak se nyní děje, naštěstí jen nahodile. Pane předsedající, já bych chtěla zjednat klid, protože se tady mluvím o lidech a jak vy očividně vidno, nikoho to nezajímá. Ano, paní poslankyně, já vás podpořím ve vaší žádosti a zopakuju to, aby kdo má něco důležitého k řešení, aby odešel do předsálí a tam to prodiskutovala v sálu, aby byl klid a slyšeli jsme, co přednášíte. Vám děkuji, kolegyně a kolegové, že to budete respektovat. Prosím, pokračujte. Děkuji, pane předsedající. Posléze může dojít ke změnám dodavatelů bez ohledu na konec kontraktů s původním dodavatelem, z čehož zpravidla vyplývají smluvní pokuty obsažené ve smlouvách nebo všeobecných obchodních podmínkách. Obojí vzhledem k množství vynucených změn pak může zvýšit počet takovýchto případů. Řešení problému pak padne na spotřebitelské organizace. Energetický regulační úřad a jeho pracovníky, včetně interního ombudsmana nebo také na ombudsmana veřejných práv, případně na soudy. Samotné množství změn ve spotřebitelských smlouvách způsobí skokově i vyšší administrativní zátěž u dodavatelů. Kromě toho, že se to jistě někde finančně promítne, bude pravděpodobně docházet i k drobným následným chybám, které jsou s touto činností spojeny za běžné situace. V tomto případě však může jít dokonce o masové měřítko. To, že by se ve spotřebitelských smlouvách případně mohly objevit i jiné změny, než ty, které by vycházely přímo ze změn zákonů, raději ani nedomýšlím. Nechci se opakovat, ale ráda bych dodala ještě pár slov k problematice mimosoudních řešení spotřebitelských sporů. Konkrétně tedy v energetických odvětvích. Je jistě dobré využívat širší spektrum nástrojů, které může spotřebitelské spory řešit ve zásahu soudu a proces tak zrychlit a zlevnit.
Existuje zde však ombudsman veřejných práv, jehož agenda je, řekněme, všeobecná. Na spotřebitelské spory v energetice se dlouhodobě zaměřuje právě Energetický regulační úřad. V minulosti to bylo jeho oddělení ochrany spotřebitele, později přibyl i interní ombudsman, který se věnoval další části této agendy. Je z mého pohledu netransparentní štěpit tuto činnost mezi více subjektů, které by se navíc mohly konkurovat, případně řešit stejný případ doručený na obě místa zároveň a navrhnout odlišné postupy, i když by v závěru vedly ke stejnému cíli. Kromě zbytečného zdvojení nebo strojení agendy pokládám také za zbytečné, aby byl financován další subjekt, který by se s alternativním řešením spotřebitelských sporů zabýval. Pokud by byl subjekt financován ze soukromých zdrojů, obávala bych se pak o jeho nezávislost. Posledním tématem, které v energetických odvětvích ve vztahu ke spotřebitelům musím uvést, je energetická chudoba. Je zajímavé, kolik úsilí věnuje Ministerstvo průmyslu a obchodu k narovnání situace na energetickém trhu České republiky, aniž by jakkoliv spolupracovalo na prospotřebitelských sociálních tématech a řešeních, jež by ulehčili těm nejpotřebnějším. Mělo by spolupracovat s Ministerstvem práce a sociálních věcí a zjistit, kolik domácností pobírá dávky na bydlení, které jsou z velké části tvořeny právě příspěvkem na energie. A bez ohledu na zájmy velkých energetických firem by ministerstvo mělo přemýšlet nad tím, jak zákazníky ochránit. Musím znovu zdůraznit a v závěru říci, že v celé Evropské unii v dnešní době dochází ke snaze ochránit spotřebitele před obřími korporacemi, zejména pak v bankovnictví, energetice a telekomunikacích. Evropské unii je pro obyčejného člověka chci říci, že pro obyčejného člověka je někdy velmi složité a finančně náročné se právě bránit nepřiměřeným pokutám takovýchto korporací. Naopak, obří firmy mají dostatek financí na celé právní oddělení, které jsou schopná obyčejného člověka během sporu doslova rozdrtit. A právě těmto lidem by měl být k dispozici ombudsman Energetického regulačního úřadu. Vážené kolegyně a kolegové, chtěla bych z tohoto místa poděkovat všem členům výboru pro sociální politiku, kteří přispěli ke schválení mého pozměňujícího návrhu a zavedení energetického ombudsmana do zákona a věřím, že toto usnesení tady na plénu také podpoříte. Ptám se při této příležitosti, proč ministerstvo nezavedlo již tento energetického ombudsmana přímo do zákona. Vím, že energetický ombudsman je možná malá kapička v moři, ale přesto může přispět alespoň k částečnému napravení některých křiv obyčejných lidí naší země. Já vám děkuji za pozornost.